Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal předseda Pirátů Ivan Bartoš. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, do jaké míry jsou podle vás aktuální předčasné volby? Andrej Babiš se vyjádřil, že pokud se mu napodruhé nepodaří sestavit menšinová nebo vůbec jakákoliv vláda s podporou, takže vidí možnost předčasných voleb reálněji než dříve. Tak já jsem měl možnost tento výrok zaznamenat ostatně jako všichni někdy o víkendu v sobotu ráno. A pan Andrej Babiš nějakým způsobem vyjednává sestavení své vlády, protože je to opět na něm. S komunisty a s SPD se mu moc kvůli veřejnému mínění ví do vlády nechce, ačkoliv jejich hlasy hojně využíval při obsazování postu ve sněmovně. A logicky vyvíjí jakýsi tlak na ostatní strany a nejen tím, co on říká, ale to slyší lidé, kteří pak následně si vytvářejí nějaký mediální obrázek nebo o té politice a ty třeba i na ty politiky potom tlačí. Ale bylo první kolo, pokus o sestavení vlády, tam Andrej Babiš se ani nesnažil, bylo před prezidentskými volbami, zcela očividně si šel do sněmovny pro nedůvěru té vládě a to je poměrně chvilka v té politice, co se tohleto stalo. Pokusy jsou tři, o druhý se ještě ani nepokusil. Jedná ze stranami, které by do toho išly, sociální demokracie, už jim nevadí ani pan Babiš jako premiér, KDU ČSL tuto podmínku si stále klade a já si myslím, že to, že pan Babiš něco takové jakoby vypustí a mediální scéna jako se do toho hodně opře, že to je prostě nějaká jeho komunikační strategie. Myslím si, že je velmi brzo hovořit o nějakých předčasných volbách a to už jen z toho důvodu, že je třetí pokus, ty jednání probíhají mezi těmi stranami. Pan prezident Zeman se historicky ve vánočním projevu nechal slyšet, že on by předčasné volby ve skutečnosti nikdy nevyhlásil. Takže buďme vždycky v ten čas, který se děje, podívejme se, jaké jsou reálie té politiky a od toho bych se odpích. Vy osobně byl byste pro předčasné volby nakonec Piráti, stejně jako ANO, podle nějakých předpovědí a výzkumů by na tom mohli profitovat? Tak my to neděláme, tu politiku, kvůli tomu, aby jsme profitovali. Je vidět, že ty naše preference rostou. Já jsem teď zaznamenal jeden dílčí průzkum, kde to bylo asi 12,5% v listopadu, to bylo třeba 14% pro Piráty. Ale ty předčasné volby jsou zatěžující jak na lidi, tak na ekonomiku, protože ty volby nejsou zadarmo, na zprocesování těch voleb a skutečně ta situace není taková, že bychom se dívali na to, že zítra budou nějaké předčasné volby. A já si dovolím, a snad mám jako opoziční politik na to právo, i takovou notu k tomu, vlastně, jak ta jednání probíhají, protože pokud řada politických stran od počátku operuje pouze s podmínkou premiér Babiš na pozici premiéra ano či ne, v případě, že ne, jsme ochotní se bavit o vládě, tak pokud by byla pravda to, co pan Andrej Babiš vykládá v tom svém PR, jak chce pracovat a jak mu záleží na tom, aby byly schvalovány zákony a ta republika se posouvala, tak přece z pozice jakoby zodpovědného lídra on by na tom postu nemusel bazírovat, on je předsedou hnutí ANO a pokud v momentě toho vyjednávání je jedinou překážkou toho, že on by nebyl v této vládě, což se bylo i před volbami, když vlastně byl odejít z pozice ministra financí, tak by měl on zvažovat třeba i tento krok a neříkat lidem, že to je nějaká patová situace. Ale když on vyvolá tu debatu o těch předčasných volbách, tak já si dovolím reagovat tímto zcela validním argumentem, protože to od třeba KDU ČSL a předchozích koaličních partnerů opakovaně zaznělo. Jediným naším problémem pohledání nějaké programové schody, ale tím zásadním je stíhaný premiér v demisi, no stíhaný premiér Babiš. Nicméně stále se spekuluje o menšinové vládě s podporou KSČM a SPD, ale na druhou stranu se ozývají hlasy, že podpora SPD by nám mohla výrazně ublížit na nějakém mezinárodním poli. Do jaké míry si myslíte, že by nám to mohlo ublížit? No tak tato kombinace je děsivá. My jsme viděli, jak tenhle ten hlasovací mechanismus, který vehementně všechny tři strany, i když komunisté prostě říkají, jak to je, ale všechny tři strany popírají, že by zde byly nějaké dohody, ale viděli jsme tu obsazování postu ve sněmovně, ve výborech, v komisích, tak samozřejmě nechápu vlastně, jaký jiný než mocenský slepenec může tyto tři strany vlastně dávat dohromady, kdy KSČM svým, až řekněme, ultralevicovým postojem by mělo být přirozeným oponentem oligarchického prostě způsobu chápání politiky, který reprezentuje Andrej Babiš a sedat ke stejnému stolu s lidmi, kteří popírají prostě hrůzy holokaustu a proti kterým vlastně lidé, kteří třeba jsou i v komunistické straně, ale vůbec celá komunistická politika,
založena na boji proti fašismu a proti těmto ideologiím. Takže je to skutečně jako i nežádoucí slepenec a já si myslím, že pan Babiš by měl vykročit tou, řekněme, demokratickou linií a primárně se bavit se stranami, které třeba historicky také nesehrály dvakrát pozitivní roli v české politice, ale mají ty demokratické základy a nejsou primárně prostě vystupovači z EU populisté a nedělají takovéhle kroky. Existuje nějaká hypotetická varianta, kdy vy byste dokázali podpořit vládu ANO? Tak já se furt vracím k té strategii, kterou jsme měli jako součást programu a která definuje ty kroky Pirátů po volbách. A já se musím ohradit k tomu, co zaznívá o tom, že Piráti nikdy nechtěli do vlády a nevzali by ho zodpovědnost. My máme jako opoziční strana úplně stejnou, ale v té strategii bylo popsány ty podmínky. A skutečně ty podmínky se dají naplnit. Stačil by i trochu jiný výsledek voleb a už v té hře není, a my jsme vyloučili spolupráci s KSČM a s SPD na vládní úrovni. O zákonech se bavíme ve sněmovně všichni, na výborech se moc ani nehraje na stranickou příslušnost, tam jsou zástupci všech stran, ale bohužel SPD hraje vždycky důležitou roli v tomto, kdyby jsme nepočítali ANO. Podmínka byla například i to, že ANO nebude hrát dominantní roli v té vládě, což je podmínka docela divoká, vzhledem k tomu, že ANO bylo vyhrálo s takovým počtem hlasů, znamenalo by to, že by nesmělo mít přes polovinu ministrů v takové vládě, aby vlastně to nebyla jen hlasovací další mašinerie, kdykoliv se hnutí ANO rozhodne prohlasovat něco, tak by to prohlasovalo i skrze vládu. A samozřejmě takovéto kombinace se dají napočítat, ale jsou hypotetické. Ta podmínka bezkorupční minulosti platila i pro další strany. Mně by třeba nevyhovovalo, kdyby bylo ČSSD koaličním partnerem případným, ale nominovalo by pana Sobotku na nějaký vládní post. Zrovna tak, a to už je čistě hypotetická situace podle těch průzkumů, které jste zmínila, by třeba TOP 09 už ani nebyla teď v poslanecké sněmovně, tak nám by vadil pan Kalousek, kdyby byl na pozici nějaké vládní ministerské. Takže prostě ta situace není primárně o Pirátech. Skutečně je to tak, že ty čísla jsou tak, že bez ANO nebo s nějakou menšinovou účastí ANO na vládě se prakticky počítat nedá. Vždy v tom se svými 22 poslanci hraje tu roli to SPD, tu řekněme blokační roli té spolupráce, protože s nimi nechce vlastně spolupracovat na vládní úrovni nikdo, ani pan Babiš, ten se tomu brání, že jo, jen aby s tím nebyl moc spojován. A ta kombinace prostě Pirátům tu participaci neumožní, nicméně jsou zde různé scénáře, jak ta nová vláda může vypadat. Nejhorší je samozřejmě ten, kdy tam hraje důležité roli KSČM a SPD. V kuloárech se hovoří o tom, že klíčem k úspěchu vlády Andreje Babiše můžou být volby předsedy sociální demokracie. Někteří kandidáti, třeba pan Zimola, se nechal slyšet, že by mu nevadila, nebo že by ctil prezumpci neviny. Co si o tom myslíte? Je to postaveno na reálném základu? Tak Andrej Babiš nejedná jenom, není teda ve Strakovce, ale v sídle ano, ale samozřejmě jedou procesy na pozadí, které třeba lidem v regionech můžou být dokonce viditelné. V tu chvíli, kdy pan Andrej Babiš ovládá prakticky všechny rezorty, tak on může dělat docela zásadní personální výměny na různých postech ve státní správě i v krajských, na krajských postech a v podstatě tím on může vyvíjet tlak i na členskou základnu sociální demokracie, kdy odejde z nějaké pozice třeba nějaké politické a třeba skutečně fungující. Neříkám, že to musí být lidé, kteří prostě jsou tam politicky nasazení, ale nějakého předsedu místní organizace, který třeba dělal 10 let v nějakém úřadu dobrou práci a prostě to cítí ta členská základna. Takže já si myslím, že ten tlak, který vidíme skrze média, je jedna rovina, ale ten druhý tlak by probíhá na tom, že Andrej Babiš umí zakleknout a myslím si, že ta situace, která teď tlačí sociální demokracii a zmírňuje se ta rétorika nejen pana Zimoly, ale i pana Hamáčka, že vlastně by jim ta vláda nevadila, ano, tak i s Andrejem Babišem na té pozici, takže i důsledkem tady tohohle toho, řekněme, jednání z pozice síly. Nebyla by podle vás tohle lepší varianta než s KSČM a SPD? No, tedy s KSČM by tam musela asi být. Já jsem variantu komentoval, já nejsem prorok, nedělám odvážné politologické konstrukty a vždycky vidíme, a když to dopadne, tak to dopadne to takto. Já jsem tohle to komentoval samozřejmě, ať jsme měli výrazné výhrady k předchozí vládě, tak vláda vydržela celé volební období a tu
ten výsledek voleb byl silně ovlivněný tím, že Andrej Babiš zahájil tu agresivní volební kampaň zhruba rok před ukončením funkčního období vlády, kdy v podstatě si uzurpoval, protože on má ty mediální domy, tak si uzurpoval veškeré ty úspěchy a veškeré neúspěchy ty vlády začal házet na ty slabší koaliční partnery, ale ta platforma KDU, ČSL, ČSSD a ANO by samozřejmě mohla pokračovat dál, ale je tam, a já jsem se o tom bavil s panem Jurečkou, máme to dokonce v těch našich zápisech veřejných, těch kontaktů s panem Jurečkou z KDU ČSL, kdy oni trvají na té podmínce, že by Andrej Babiš jako nyní již sněmovnou vydaný premiér v demisi, potažmo budoucí premiér, seděl v takové vládě, do které by oni šli. Vy jste se odhodlali poměrně k neobvyklému činu, a to vypsali jste výběrové řízení na kandidáta do Senátu, konkrétně na Vysočině. A co si od toho slibujete? Myslíte si, že by opravdové osobnosti se přihlásily do tohoto výběrového řízení? Nám se tohleto samozřejmě normálně děje. Ono to je takový populární název. Výběrové řízení, to je skoro jako konkurs, ale my nejsme žádné věci veřejné. My máme v rámci třeba teď strany i našeho působení ve sněmovně normálně nominační výbor. A když máme teď navrhovat třeba někoho do dozorčí rady VZP, tak jsme měli 81 uchazečů, do toho užšího výběru jich postoupilo 10, nakonec tam byl za Piráty teda nominován Zdeněk Hřib, takhle podobně teď scháníme i člověka, který by nepolitický člověk byl v radě ČTK, a v podstatě my můžeme jít cestou té, řekněme, proaktivní HR, a skutečně ale to dělají strany historické, a my také, my nás zajímají i osobnosti v rámci regionu, a pokud k ním máme, na ně máme nějaký kontakt, rádi je oslovíme, já se bavím s řadou lidí, jestli neuvažují třeba o vstupu do pirátské strany, a můžou být lidé, kterými napřímo na ně kontakt nemáme a kteří prostě jsou ty spící osobnosti, nebo osobnosti, myslím, politicky, které jsou aktivní v tom regionu, i třeba konvenují k pirátské politice, a je to pouze způsob, jak na takového člověka získat kontakt. Nicméně, pokud se nepletu, tak my například zvažujeme stavění vlastního kandidáta v Třebíči, tam je volební obvod pro senátní volby, a tam máme v pácu, jak se říká, dlouhodobého spolupracovníka pirátské strany Judr Šalamouna, autorskoprávního specialistu, s kterým děláme na kauzách v oblasti autorského práva již 5-6 let. Takže je to skutečně o tom, že ta platforma Pirátů je dobrá, ale u nás každý kandidát stejně musí projít takzvaným grilováním, kde se ho lidé, členská základna v tom kraji, může ptát na ty otázky, na jeho minulost, na jeho motivaci, a následně o tom, že Piráti podporují nebo staví nějakého kandidáta, stejně hlasuje krajské sdružení. Takže ta cesta je podle mě zcela validní, a naopak je poměrně transparentně. Já si myslím, že přihlásit se k liberálně demokratické straně a k tomu, co reprezentují Piráti, není žádná jako ostuda nebo nějaké reputační riziko. Ostatně v Praze si už přišli požádat Piráty o podporu například pan Hayata Okamura, která bude kandidovat pravděpodobně za jinou stranu. Zrovna tak se dostavili naši senátoři, kteří obhajují, přišli tam třeba žadatelé. A jak říkám, budeme o nich hlasovat, a přišel se představit třeba pan Ruml, který chce kandidovat někde na Plzeňsku. A prostě je to naopak oproti tomu, kdy jednají ty strany s nějakými kandidáty a loví je minimálně z pohledu veřejnosti z klobouku, tak my to děláme zcela transparentně. Blíží se komunální volby a s tím hrozí jakési riziko přeběhlíků z upadajících politických stran právě k vám, takže se tohoto nějak neobáváte? Tak my máme poměrně přísná kritéria, podobná jako pro ty senátory, už jen k tomu, aby se třeba někdo stal členem pirátské strany, tak ho zase musí schválit buď to místní sdružení nebo krajská organizace, on se musí představit. My používáme i takovou metodu třeba v mediálních výstupech, kolik lidí to musí vidět, než třeba pošleme nějakou tiskovou zprávu. A samozřejmě ta výzva toho, že ten kandidát sedí třeba před 50 lidmi na krajské schůzi a jich tam třeba 8 nových kandidátů a představí se, tak kdyby ten člověk byl nějaký lump nebo měl nějakou problematickou historii, i vlastně on se představuje online na tom fóru, tak já věřím, že velmi rychle by se něco takového odhalilo a ten člověk by třeba nebyl přijat. Máme i lidi, kteří jsme odmítli, protože třeba čerstvě vystoupili z nějaké strany, neargumentovali
nazvali to akceptovatelně pro tu členskou základnu, ale jsme strana otevřená, za nás kandidují nestraníci a já si nemyslím, že převážně v regionální úrovni, nehovořím teď o té velké politice poslanecké sněmovny, tak i ty členské základny nejsou jako nějaké těch jiných stran, to nejsou žádní jako špatní lidé, prostě já mám hodně kamarádů, ačkoliv třeba s celostátní politikou TOP 09 jsem nesouhlasil, ať je to otázka vysokého školství a školného a řady věcí a vadí mi, že zase pan Kalousek hraje takovouhle důležitou roli ve sněmovně, tak ale ty členové těch organizací, prostě ty mají cit pro demokracii, jsou pracovití, prostě i dokážou si obhájit ty svoje ideologické východiska a když začnou konvenovat k tomu pirátskému vidění světa, tak pro mě to je pozitivní zpráva. A pirátské straně, my si neplatíme své posty, já pracuju pro Piráty 8 let zadarmo, teď poprvé mám peníze, že jsem tedy poslanec v poslanecké sněmovně, standardní poslanecký plat plus za ten výbor, co vedu. A takže k nám nějací jako zlatokopové nebo kariéristi na první dobrou nechodí, protože u nás, když se člověk stane členem, tak je to práce, práce a zase práce. Vy chcete regulovat sdílené bydlení Airbnb. Chtěli byste, aby platforma, která sídlí v San Francisku, pravidelně státu posílala přehledy, kdo byty takto pronajímá, kolik na tom vydělává. Není to v rozporu s vaší filozofií ochrany svobody a ochrany občanů před šikanou státu? Tak primárně ta data o nich má samozřejmě ta platforma. A my tady řešíme to, že se společnost posunula do toho třetího tisíciletí a sdílená ekonomika v malém, když si koupíte dohromady na vesnici traktor a všichni splácíte leasing, nebo tedy ve velkém používání platform pro dopravu, pro tohleto sdílené bydlení, je fenomén, který musíme nějak uchopit. Ta špatná cesta je jeho ignorace nebo zákaz. Ta cesta, kdy si uvědomíme, že řada těchto platform je reálně vysoce výnosné podnikání, protože někdo pronajímá celé baráky v rámci toho, někdo má černé flotily taxislužeb. A oboje dvoje podniká regulované, jak hotelierství samo o sobě, tak služby dopravy, taxi. A někdo do nich vstupuje a zcela ignoruje to, že to je nějaký regulovaný trh, zcela třeba ignoruje povinnost pojištění spolujízdy nebo nějakou záruku za věci, kde někdo u vás dlouhodobě bydlí na těch adresách. Tak pojďme se bavit o tom, jaký by měly být ty parametry, aby primárně nedocházelo k obcházení zákona ve smyslu placení daní, a to se nebavíme o tom, že si vyděláte těch 30 tisíc, dnes už to tak je, že do 30 tisíc nemusíte vůbec hlásit takovýto příjem, ale když má někdo činžák a má tam obden prostě obsazeno v centru Prahy za 2 tisíce na noc pokoj nebo apartma a má takových 10, evidentně by měl platit nějaké daně, evidentně by nějakým způsobem měl ručit třeba za bezpečnost těch lidí, měl by mít požární nějaké směrnice dodržovat. Takže skutečně pojďme hledat tu cestu a samozřejmě té platformy, ta cesta otevření těch platform, protože on nás jako nikdo nenutí v tam podnikat. Otevření těch platform minimálně třeba vůči státu je jednou z těch cest. A teď, když říkám, dám ten jednoduchý příklad, já nevím, jestli hranice 30 tisíc je ta hranice, ale je to teď v zákoně, do té chvíle nemusím hlásit takovýto příjem, tak třeba by ten stát mohl stanovit nějakou hranici, že ho to teda skutečně zajímá od nějaké už signifikantní částky, kterou si jeden ten pronajímatel přes tu platformu na ní vydělá, protože to je ta cesta. Liftago například, já nechci dělat reklamu žádné firmě, jestli Uber nebo Liftago, prostě pojďme se bavit o tom fenoménu, tak tato data z těch jíst poskytuje, protože jak vy můžete kontrolovat, když taxametry tedy ne, a my jsme proti tomu, aby musel mít v momentě satelitních navigací někdo ještě nějaký taxametr, když to ty mapy měří přesně, tak skutečně jak můžete kontrolovat jako stát, který má chránit i zájmy prostě těch uživatelů, to, že ten taxikář prostě toho člověka, jak se říká, nenatáh. A právě ta data umožňují tuto kontrolu provádět. Mohou být anonymizovaná. Můžete dostat pouze identifikaci toho člověka v rámci toho systému. A když uvidíte, že nějaká jedna identifikace pro najímatele na libovolné adrese si vydělává v řádech 100 tisíců ročně, no tak evidentně se nejedná o pozitivní efekt té malé sdílené ekonomiky, ale obcházení zákona, protože tam jede hotel, který prostě nemá status hotelu.
Ještě se na závěr vrátím jenom krátce k prezidentským volbám. Váš kandidát evidentně nevyhrál. Jaké jste si vzali z tohoto ponaučení? Tak my jsme neměli žádného kandidáta. Ta volba byla přímá, my tohle to respektujeme. My jsme v rámci Pirátské strany měli dvě ankety na první, na druhé kolo prezidentské volby. V první dominoval, myslím si, ze 46% pan Hilšer, kterého já jsem volil v prvním kole. Do druhého kola tedy postoupil pan Drahoš proti panu Zemanovi, který obhajoval, a ta anketa v rámci Pirátské strany Dynamická, kde jste mohla měnit svůj hlas, ukazovala v den voleb, kdy jsme ji zveřejnili, zhruba 90 nebo 80, 88 nějaké číslo pro pana Drahoše, což by mělo být vodítkem, když někdo chtěl volit jako Piráti, tak mohl volit podle této ankety, ale my jsme nestavili kandidáta, takže to bylo ve formě doporučení. A ponaučení. Já si myslím, že zásadní chyba obecně, ne pouze v prezidentských volbách, komunikace je jakási hysterie na obou třeba dvou stranách nebo na více stranách. Když vy potřebujete nebo nelíbí se vám nějaký fenomén, ale vaše přirozená reakce je prostě hysterie, divadlo, ponižování toho oponenta, tak tím jako ty hlasy, o které v tu chvíli jde, vlastně kdo koho bude volit, tak tím je nepřesvědčíte, tím je utvrdíte ostatně v tom jejich třeba názoru. Ostatně já jsem se s tím setkával velmi často v kampani do Poslanecké sněmovny, kdy jsem se ptal lidí, kteří mi řekli, ale já budu volit hnutí ANO a pana Babiše, tak já se ptala proč, a oni tvrdili, no nám ho je líto, jak po něm všichni jdou. A když dokáže miliardář Andrej Babiš v člověku, jako jsem já, třeba ti lidi nebyli žádní jako na okraji společnosti, normálně prostě český lidi, tak když v nich dokáže jako miliardář prostě, co má média, zbudit lítost, tak si říkám, jestli ta agrese vlastně v té kritice, ta nevěcná, ta ukřičená, jestli jako není kontraproduktivní. A já si myslím, že tohle to i hodně ovlivnilo tu politickou kampaň. Ta iracionalita v těch, řekněme, reakcích toho liberálně demokratického břehu. A to mi přijde jako smutná věc. Dámy a pánové, to říká pan Ivan Bartoš. Děkuji, že jste přišel. Díky za pozvání.